předvečer Vánoc ukrývá luxusní vila tísnivé ticho staré ženy. To, co mělo být oslavou, se mění v nenápadnou noční můru. Když se ale syn nečekaně vrátí z cesty, maska dokonalosti se začíná hroutit. Pokud vás tento příběh zaujal, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu a napište nám, z jakého města se na nás díváte. Pokračujeme. Odpolední světlo pronikalo širokými okny bytu na Vinohradech a kreslilo zlatavé odlesky na podlaze z italského mramoru. Všechno zde působilo, jako by bylo pečlivě vybráno, aby udělalo dojem. Béžové kožené sedačky dovezené z Itálie, hedvábné polštáře s jemnými výšivkami, abstraktní obrazy, podepsané renomovanými umělci, jejichž jména se v galeriích vyslovovala s úctou. Každý předmět zaujímal své místo s téměř chirurgickou přesností, jako by celý dům byl stálou výkladní skříní dobrého vkusu a úspěchu. Nebyl zde prostor pro náhodu, pro nedokonalost, pro to, co by neladilo s obrazem absolutní dokonalosti, který se zde snažili vybudovat. Uprostřed všíté pečlivě zaranžované vizuální harmonie však byla přítomnost, která sem zdánlivě nepatřila. Paní Helena, 73letá dáma s šedivými vlasy, staženými do nenápadného a prostého drdolu, se po domě pohybovala s lehkostí téměř přízračnou. Její kroky byly pomalé a vypočítavé, jako by každý pohyb byl nacvičený tak, aby nespůsobil sebe menší nepříjemnost. Věděla přesně, kam šlápnout, aby podlaha nezavrzala, kam si sednout, aby nezanechala stopy na bezchybných polštářích, kam položit ruce, aniž by narušila milimetrové uspořádání dekoračních předmětů. Žila zde, v tomto domě, který byl teoreticky i její, ale zabírala co nejmenší možný prostor, fyzicky i emocionálně. Toho prosincového odpoledne, pouhý týden před Vánoci, byla paní Helena v kuchyni. Ne v té luxusní kuchyni z černého mramoru s nejmodernějšími spotřebiči, která byla propojená s obývacím pokojem a používala se jen na sofistikované drinky a malé chuťovky během večírků, které Petra tak ráda pořádala pro své kamarádky influencerky. Paní Helena obývala služební kuchyň v zadní části bytu, funkční a neokázalý prostor, kde Jana služebná trávila většinu času přípravou jídel, která se nikdy nefotila na sociální sítě. Stará paní připravovala sladké smaženky, jednoduchý recept, který se naučila od své matky před desítkami let, tam na Vysočině. Když byl život těžký, ale poctivý, když nebyly peníze, ale byla důstojnost. Její ruce, poznamenané vystouplými žilami a tenkou stařeckými skvrnami posetou kůží, namáčely plátky staršího chleba do mléka oslazeného cukrem a provoněného s kořicí. Byl to mechanický pohyb, opakovaný tolikrát za život, že ho tělo už umělo provádět samo, ale oči paní Heleny byly nepřítomné, ztracené ve vzpomínkách na jiné Vánoce, kdy byl Tomáš jen hubený chlapec s bosýma nohama, běhající po prostém domě, kde bydleli, s oprýskanými zdmi a střechou, ze které občas kapalo, když silně pršelo. Vzpomínala na jeho úsměv, když ochutnal první smaženku v roce. Na tu čistou a nefiltrovanou radost, kterou děti mají, když se ještě nenaučili skrývat své city. Vzpomínala, jak jí pomáhal zdobit dům ozdobami z barevného papíru a levných třpitek koupených v papírnictví u pana Svobody, a smál se, když se mu lepidlo lepilo na prsty a třpitky se rozlétly všude kolem. Tehdy neexistoval luxus, sofistikovanost, nic, co by se dalo vystavovat na sociálních sítích. Ale bylo tam teplo, byla tam dlouhá obětí na konci dne, rozhovory u stolu, když se dělili o to málo, co měli, příběhy vyprávěné před spaním v úzké posteli, kterou sdíleli. Byl tam pocit sounáležitosti. Vůně z kořice se začala šířit služební kuchyní, sladká a uklidňující, a paní Helena si dovolila malý nostalgický úsměv. Možná si Tomáš dá smaženky, až se vrátí z cesty. Možná by mu ten prostý projev mohl připomenout, kým byl před tím vším, před penězi, které změnili jeho život, před luxusním bytem na Vinohradech, před tím, než do jeho života vstoupila Petra a postupně stavěla neviditelné zdi mezi matkou a synem. V tom uslyšela pevné a rytmické kroky, blížící se chodbou.
Kroky na vysokých podpatcích klapající o porcelánovou dlažbu s téměř vojenskou pravidelností, každé klapnutí znělo jako prohlášení autority. Paní Helena je okamžitě poznala. Petra. Její tělo se bezděčně napjalo, jako zvíře, které cítí blížícího se predátora a instinktivně se připravuje na nebezpečí. Sklopila hlavu, ještě více se soustředila na přípravu smaženek. Snažila se zneviditelnit, zmizet v tom už tak malém prostoru. Petra vešla do služební kuchyně se stejným kontrolovaným a nacvičeným výrazem, který si udržovala téměř ve všech situacích. Byla to 42letá žena, vysoká, bezchybně štíhlá díky týdenním sezením s osobním trenérem a přísné dietě pod dohledem nutriční poradkyně, s dokonale vyfoukanými a upravenými blond vlasy od kadeřníka, který docházel domů. Její tvář vypadala jako vytesaná precizními estetickými zákroky, s tou napnutou a lesklou pletí, která prozrazovala pravidelné používání botoxu a výplní. Měla na sobě bezchybný bílý kostýmek, jeden z těch, co stojí jako 3 průměrné platy, decentní, ale drahé šperky vybrané osobní stylistkou, a v ruce držela mobil jako prodloužení vlastního těla, neustále kontrolovala oznámení, komentáře, počty lajků a sdílení. Její oči, světlé a studené jako led, přelétly místnost, než se s výrazem špatně skrývaného nesouhlasu zastavili na paní Heleně. Ten pach, řekla Petra tónem, který nebyl přímo agresivní, ale nesl v sobě jasné a ostré odsouzení. Ten pach se šíří po celém domě. Za chvíli mám focení pro svůj profil. Jak mám fotit interiér, když se všude lajne tenhle kuchyňský zápach? Paní Helena suše polkla, aniž by zvedla oči od plátků chleba odpočívajících na tácu. Dělala jsem smaženky, řekla tichým a podřízeným hlasem. Myslela jsem, že by si Tomáš dal, až se vrátí z cesty. Vždycky je měl tak rád. Petra si povzdechla, dlouhým a teatrálně netrpělivým povzdechem, jako by jednala s dítětem, které nechápe základní pravidla soužití. Heleno, už jsme o tom mluvili několikrát. Dům má svůj koncept, estetický standard, který je třeba udržovat. Zápach smaženého a spáleného cukru se nehodí k minimalistickému a sofistikovanému prostředí, které zde s takovým úsilím udržuji. Mám klienty, kteří se mohou kdykoliv objevit na schůzku. Mám sledující, kteří sledují každý detail mého života, každý kout tohoto domu. To ohrožuje vše, co jsem vybudovala. Co pak nechápete, jakou práci dá udržet si takovou image? Mluvila pomalu. Každé slovo artikulovala s přesností, jako by vysvětlovala něco naprosto zřejmého někomu s vážnými potížemi, s chápáním. Nekřičela. Nepoužívala explicitní nadávky. Ale v každé pečlivě vyslovené slabice, v každé vypočítavé pauze bylo jemné, neustálé a hluboce promyšlené ponížení. Paní Helena stiskla rty, cítila, jak se jí svírá hrdlo a pálí oči. Promiň, Petro, na to jsem nemyslela. Hned to dodělám a pořádně vyvětrám. Slibuji, že tu žádný zápach nezůstane. Petra starou paní ještě několik vteřin pozorovala tím hodnotícím pohledem, kterým posuzovala vše a všechny kolem sebe. Třídila lidi a situace na to, co slouží její image a co ne. Pak lehce mávla rukou, elegantním, ale chladným gestem propuštění a otočila se k odchodu. Než však prošla dveřmi, zastavila se a ohlédla se přes rameno se zamyšleným výrazem. A Heleno, ještě jedna věc. Dnes večer mám na večeři pár kamarádek. Budu fotit stůl, výzdobu, nápoje. Bylo by lepší, kdybyste po 7. zůstala ve svém pokoji. Nechci, abyste se cítila nepříjemně kvůli tomu ruchu a tolika cizím lidem, co se tu budou pohybovat. Věta byla zabalená do falešné starosti, ale obě znali pravdu za těmi slovy. Petra nechtěla, aby se paní Helena objevila na fotkách. Nechtěla, aby její sledující věděli, že tam bydlí stará paní, která narušuje obraz věčného mládí a dokonalého života, který denně prodávala. Paní Helena mlčky přikývla, Petra odešla. Její podpatky se rozléhaly chodbou s porcelánovou dlažbou, dokud v dálce neutichly a nezanechali za sebou jen zvuk trapného ticha. Stará paní chvíli stála a dívala se na plátky chleba nasáklé sladkým mlékem. Oči jí začaly pálit ještě víc, ale několikrát zamrkala a donutila slzy, aby netekly.
Plakat nemělo smysl. Pláč nic nezměnil. Pláč by jen přiměl Petru říct, že je dramatická, přecitlivělá, že se neumí vyrovnat s realitou. Jana, která nedaleko uklízela ve spíži, se pomalu a opatrně přiblížila. Byla to 50letá žena, snědé pleti a laskavých očí, které za posledních 6 let v tom domě viděli mnohé. Dobře znala tu nezdravou dynamiku, která se zde usadila, a cítila hluboký soucit s paní Helenou, ale také věděla s moudrostí toho, kdo potřebuje přežít, že jakýkoliv přímější zásah by jí mohl stát místo. A měla 2 dcery, které musela živit. Chcete, abych ty smaženky dodělala, paní Heleno? Zeptala se potichu, téměř šeptem, a rozhlédla se, aby se ujistila, že Petra opravdu odešla. Paní Helena zavrtěla hlavou a snažila se usmát, ale podařil se jí jen smutný výraz. Ne, Jano, já to dodělám, ale děkuji, že jsi tady. Obě ženy si vyměnily pohled tichého porozumění. Jana neodešla. Zůstala tam nablízku jako tichá přítomnost solidarity. Někdy už jen samotný fakt, že člověk není úplně sám, byl úlevou, i když malou. Paní Helena pokračovala v přípravě smaženek, ale teď už jí ten pohyb nepřinášel dřívější útěchu. Sladká vzpomínka na úsměv malého Tomáše byla nahrazena vzpomínkou na dospělého Tomáše, vždy uspěchaného, vždy zaneprázdněného, vždy nepřítomného, i když byl přítomen. Byl v Londýně už téměř 10 dní, účastnil se řady důležitých schůzek, aby rozšířil podnikání technologické firmy, kterou před lety založil se 2 společníky. Firma exponenciálně rostla a z Tomáše se stal úspěšný podnikatel, obdivovaný v obchodních časopisech, zvaný na přednášky a akce. Občas matce zavolal rychlé a formální otázky, jak se má, její automatické odpovědi, že je vše v pořádku, že se nemusí starat. Nikdy nenaléhal, nikdy nešel do hloubky. Možná proto, že to vlastně nechtěl vědět, nebo protože upřímně věřil, že je vše v pořádku. Petra se vždy postarala o to, aby tomu Tomáš věřil. Když byl doma, její chování se zcela změnilo. Stala se srdečnější, trpělivější, někdy dokonce zapojila paní Helenu do povrchních rozhovorů o počasí nebo o nějaké neškodné zprávě. Ale jakmile Tomáš odešel do kanceláře nebo odletěl na jednu ze svých častých služebních cest, maska úplně spadla a objevila se skutečná Petra. Chladná, panovačná, puntičkářská, posedlá udržováním každého centimetru domu a života v přísných standardech, které si sama stanovila. Ten dům byl hlavní scénou jejího pečlivě vybudovaného digitálního života. Její profil na Instagramu měl přes 200 000 sledujících, lidí, kteří sledovali každý detail jejího zdánlivě bezchybného a záviděníhodného života. Fotky dokonale naaranžovaných snídaní s umělecky rozloženým bio-ovocem, minimalistické dekorace s designovými skandinávskými předměty, značkové oblečení nošené s nacvičenou ležérností, cesty do rajských destinací, kde vše vypadalo spontánně, ale bylo milimetrově naplánované. Vše pečlivě vypočítané, upravené a filtrované, aby vytvářelo obraz dokonalého záviděníhodného života, absolutně bez chyb a nedokonalostí. A paní Helena se svými jednoduchými šaty, koupenými v běžných obchodech, svými pomalými pohyby poznamenanými věkem, svým tichým smutkem, který tížil atmosféru, se do tohoto umělého scénáře nehodila. Byla rušivým prvkem, lidskou nedokonalostí, kterou bylo třeba skrýt, vymazat, držet daleko od kamer a pohledů. Paní Helena dokončila přípravu smaženek s rukama, které se lehce třásly, a přikryla tác čistou, vybledlou utěrkou. Všechno uložila do lednice ve služební kuchyni, daleko od nerezové lednice v luxusní kuchyni, kde Petra vystaví sofistikované pokrmy objednané z drahého cateringu na večerní večeři. Pomalu si umyla ruce pod teplou vodou, osušila si je do ošoupané zástěry, kterou nosila léta, a pak pomalu kráčela do svého pokoje, každý krok těžký, jako by nesla na zádech celý svět. Byla to malá, neútulná místnost v zadní části bytu, poblíž prádelny a Janina pokoje. Dříve to býval pokoj pro služku ve starých bytech,
a Petra přesvědčila Tomáše zdánlivě logickými argumenty, že pro jeho matku bude lepší zůstat tam, protože pokoj měl vlastní koupelnu a ona by měla více soukromí a nezávislosti. Ve skutečnosti to byl elegantní způsob, jak ji udržet izolovanou, oddělenou, daleko od reprezentativních částí bytu, daleko od důležitých návštěv, daleko od života, který se Petra snažila prodávat jako produkt na sociálních sítích. Paní Helena se posadila na okraj úzké jednolůžkové postele a podívala se z malého okna, které vedlo do světlíku budovy. Odtud nebylo vidět modré nebe, stromy ani pulzující město. Viděla jen šedé a špinavé zdi, okna jiných bytů, kde se odehrávaly jiné životy, odhalené potrubí. Vzpomněla si na Vysočinu, na skromný, ale důstojný dům, kde sama vychovala Tomáše poté, co její manžel odešel za pracovní příležitostí do Prahy, která se nikdy neuskutečnila tak, jak sliboval. Vzpomněla si na obrovské oběti, které přinesla, aby její syn mohl studovat, vystudovat, vybudovat si lepší život než ona. Léta pracovala jako švadlena, šila do pozdních nočních hodin pod slabým světlem lampy, ničila si zrak, aby mu zaplatila soukromou školu, pomůcky, kurzy. A on si ten lepší život vybudoval. Tomáš byl úspěšný muž, respektovaný na trhu, finančně stabilní a zajištěný. Ale nějakým bolestivým a nepochopitelným způsobem se na cestě k materiálnímu úspěchu emocionálně vzdálil všemu, čím kdysi byl, všem hodnotám, které se mu snažila vštípit. Neobvinovala ho úplně. Nezlomila nad ním hůl. Život učí často tvrdě, že se lidé mění, že se priority mění, že úspěch má neviditelnou, ale vysokou cenu. A možná Tomáš skutečně věřil, že se o ní náležitě stará, když ji přivedl do tohoto luxusního bytu o 300 metrech čtverečních, když zajistil, aby měla materiální pohodlí, čisté oblečení, jídlo na stole, soukromé lékaře. Neviděl, protože nebyl přítomen, aby viděl, co se děje, když tam není. Neviděl Petřiny ledové pohledy, strohé příkazy maskované jako návrhy, neustálé a tiché vylučování, každodenní ponižování, které přicházelo v malých dávkách, ale které nahromaděné otravovalo duši. A paní Helena neměla odvahu mu to říct. Nechtěla být vnímána jako stará, stěžující si a problematická žena, nechtěla způsobovat konflikty v manželství svého syna, nechtěla být ještě větší zátěží, než jakou se už cítila být. Té noci, zatímco Petra hostila své kamarádky influencerky v jídelně, u stolu prostřeného jako z obálky časopisu o bydlení, s dovezenými květinami, anglickým porcelánem a křišťálovými sklenicemi, zůstala paní Helena zavřená ve svém malém a dusném pokoji. Slyšela tlumený, ale nezaměnitelný zvuk pronikavého smíchu, živých rozhovorů o luxusních značkách a mezinárodních cestách, elegantní cinkání sklenic s francouzským vínem. Bylo to jako být v úplně paralelním světě, oddělená tenkými, ale nepřekonatelnými zdmi od života, který se odehrával bez ní, navzdory ní, ignorujíc její existenci. Jana lehce zaklepala na dveře kolem 10. večer a přinesla pečlivě připravený talíř s jídlem z večeře. Paní Petra mě poprosila, abych vám něco přinesla, řekla potichu, ale obě věděli, že je to jen prázdná formalita. Petra chtěla, aby paní Helena byla najedená a zdravá, ne z upřímné náklonnosti nebo láskyplné starosti, ale protože jakýkoliv zdravotní problém, jakákoliv hospitalizace nebo pohotovost by byla obrovskou nepříjemností, narušením dokonalé rutiny, kterou režírovala. Paní Helena poděkovala unaveným úsměvem a jedla v tichosti, sedíc na okraji úzké postele, poslouchajíc vzdálené a tlumené zvuky večírku, který nebyl její, který nikdy její nebude. Poté si brzy lehla, ještě oblečená, ale spánek nepřicházel snadno. Dívala se na strop se skvrnami a přemýšlela, jaké podivné a kruté obraty život přináší. Ona, která kdysi byla jedinou a absolutní oporou Tomáše, osobou, kterou miloval nejvíce na světě, tou, ke které běžel ve chvílích strachu nebo radosti, byla nyní považována za nevhodný předmět, starý kus nábytku, který se nehodí k nové výzdobě.
Mezitím na druhé straně Atlantiku, v luxusním hotelu v Londýně, seděl Tomáš na okraji obrovské postele a nepřítomně se díval na obrazovku mobilu. Právě dokončil další mentálně vyčerpávající schůzku s japonskými investory a cítil únavu, která dalece přesahovala tu fyzickou. Byla to hluboká emocionální vyčerpanost, rostoucí prázdnota, která se tiše usazovala měsíce, možná roky jako stín, který se pomalu, ale neustále rozšiřuje. Pomyslel si, že zavolá matce, ale podíval se na švýcarské hodinky na zápěstí a v duchu si spočítal, že v Praze už musí být velmi pozdě. Rozhodl se to nechat na zítra, jako vždy, ale něco ho vytrvale znepokojovalo. Neurčitý a nepříjemný pocit, emocionální nepohodlí, které nedokázal přesně pojmenovat ani lokalizovat. Jasně si vzpomněl na poslední chvíli, kdy viděl paní Helenu pár dní před odletem na tuto cestu. Seděla v obývacím pokoji v nenápadném křesle v rohu, téměř neviditelná, a když se k ní spěšně přiblížil, aby se rozloučil, chytila ho za ruku s neobvyklou a nečekanou silou, jako by ho nechtěla pustit, jako by něco tušila. Její oči byly vlhké, leskly se zadržovanými slzami a Tomáš se rychle zeptal, jestli je vše v pořádku. Příliš rychle přikývla, vynutila si roztřesený úsměv a řekla, že ano, že je vše v pořádku, ať cestuje v klidu a soustředí se na důležité schůzky. Ale to stisknutí ruky se mu vrylo do paměti jako fyzická stopa. V tom zoufalém gestu bylo něco víc, něco, co v tu chvíli neuměl nebo nechtěl interpretovat, ale co teď, sám v neosobním hotelovém pokoji tisíce kilometrů od domova, začalo v něm rezonovat jako poplašný zvon, který nepřestával zvonit. Tomáš vstal z postele a přistoupil k obrovskému oknu od podlahy ke stropu, dívaje se na pulzující světla města pod ním. Londýn byl živý, moderní, plný života a pohybu. Ale on, paradoxně, cítil hlubokou a ostrou samotu. A v hloubi této samoty se začala vynořovat nepříjemná otázka, kterou se dlouho snažil neklást. Co se vlastně děje v jeho domě? Co se děje s jeho matkou? Zavrtěl hlavou, snažil se zahnat znepokojivé myšlenky. Petra ho vždy důrazně ujišťovala, že je vše v pořádku, že se o paní Helenu velmi dobře stará, že dům funguje dokonale jako švýcarské hodinky. Věřil jí. Nebo se alespoň snažil přesvědčit sám sebe, že jí věří. Ale proč ho tedy ten vytrvalý neklid neopouštěl? Proč ho to matčino stisknutí ruky tak pronásledovalo? Tomáš vzal mobil s lehce se třesoucíma rukama a otevřel aplikaci pro zasílání zpráv. Rychle napsal zprávu Petře, snažil se znít nenuceně. Jak to jde doma? Je máma v pořádku? Jak se cítí? Odpověď přišla o několik minut později, krátká a obecná. Všechno super, lásko. Tvoje máma dobře odpočívá, o nic se nestarej. Soustřeď se na své důležité schůzky. Moc tě miluju. Přečetl si zprávu 2x, 3x, ale něco zásadního v ní ho neuklidnilo, jak by mělo. Možná to byl příliš obecný a vágní tón, nedostatek konkrétních a specifických detailů, nebo možná jen jeho unavená a vystresovaná mysl vytvářela imaginární problémy tam, kde žádné nebyly. Tomáš si hluboce povzdechl a položil mobil na rozházenou postel. Potřeboval spát. Zítra ho čekal další dlouhý a intenzivní den složitých jednání, která vyžadovala veškerou jeho koncentraci. Ale spánek, když konečně po dlouhé době přišel, přinesl neklidné a znepokojivé sny. Tomáš se znovu viděl jako dítě, 6 nebo 7letý, běhající bosý po prostém a stísněném domě na Vysočině, volající na matku tím pronikavým dětským hlasem. Tehdy tam vždy byla, vždy přítomná, vždy dostupná, vždy se usmívala, i když byla vyčerpaná z práce. Ale ve snu bylo něco jinak a děsivě. Když se k ní konečně přiblížil a natáhl malé ruce, zmizela jako dým a on zůstal úplně sám v dlouhé, tmavé a nekonečně prázdné chodbě, křičel její jméno bez odpovědi, jen ozvěna a další ozvěna. Probudil se uprostřed noci se zrychleným srdcem bušícím v hrudi a těžkým, nepravidelným dechem. Zmateně se rozhlédl a trvalo mu několik úzkostných vteřin, než poznal neosobní hotelový pokoj.
Trvalo mu ještě několik vteřin, než se alespoň trochu uklidnil. Byl to jen sen, opakoval si jako mantru. Jen nesmyslný sen. Ale ten hrozný pocit úzkosti zůstal přilepený na hrudi jako lepkavý stín, který se nerozplynul ani se světlem rozsvícené lampičky. Zpátky v Praze se paní Helena také probudila uprostřed téže noci, ale ne kvůli noční můře. Lehký a přerušovaný spánek stáří ji udržoval ve stavu neustálého polovědomí. Navíc slyšela hluk hlasitých hlasů z obývacího pokoje. Petřiny kamarádky tam stále byly a podle změněného tónu pronikavého smíchu a rozhovorů, které nabývaly na hlasitosti, už byly značně ovlivněny drahým vínem, které volně teklo. Paní Helena pomalu vstala, z postele cítila, jak její klouby protestují a přistoupila ke dveřím pokoje, opatrně přiložila ucho ke studenému dřevu. Ale ty máš tchyni, co tu bydlí, Petro? Zeptal se jeden z ženských hlasů s tónem upřímného překvapení a zvědavosti. Nikdy jsem ji neviděla na žádné z tvých fotek, ani jsem nevěděla, že jsi vdaná za někoho, kdo má ještě matku. Petřin smích se rozlehl bytem, lehký a umělý smích. Mám, ano, odpověděla s ledovou přirozeností, která paní Heleně zmrazila krev v žilách. Ale zůstává ve svém pokojíčku vzadu. Má to tak raději, je trochu plachá, víte, jak to je. Starší lidé se někdy nedokážou dobře přizpůsobit modernímu společenskému prostředí. Je trochu ztracená chudinka. Snažím se jí zapojit, ale ona sama dává přednost izolaci. Aha, chápu, poznamenal další hlas. Moje tchyně je taky taková. Vypadá to, jako by žili na jiné planetě, že? Kamarádky se souhlasně zasmály a rozhovor se rychle stočil jiným směrem. Komentovali novou sofistikovanou restauraci, která se otevřela v Karlíně, a cestu do Paříže, kterou jedna z nich plánovala. Paní Helena se pomalu odtáhla od dveří, cítila, jak se jí svírá hruď bolestí, která dalece přesahovala tu fyzickou. Věděla dokonale, že Petra lže s děsivou lehkostí. Nebyla to její volba být izolovaná a skrytá. Nebyla to její preference žít jako duch ve vlastním domě. Ale slyšet to řečeno s takovou přirozeností, slyšet snahu tak snadno a bez sebemenšího náznaku viny nebo studu překrucovat realitu, bolelo způsobem, který slova prostě nedokázala dosáhnout ani adekvátně vyjádřit. Vrátila se do úzké a nepohodlné postele, přitáhla si tenkou přikrývku až k bradě a zoufale se snažila zahřát. Ale chlad, který cítila, nepocházel zvenčí, nebyl způsoben teplotou vzduchu. Pocházel zevnitř, z hlubokého a temného místa duše, kde se absolutní samota a neustálé odmítání usadili jako stálí a nechtění hosté, kteří odmítali odejít. Následující dny byly mechanickým a depresivním opakováním stejného zavedeného vzorce. Paní Helena vstávala brzy před úsvitem, snídala sama ve služební kuchyni, zatímco dům ještě spal, pečlivě se vyhýbala pohybu v reprezentativních společných prostorách, když byla Petra vzhůru a pohybovala se po bytě. Někdy s upřímnou touhou cítit se užitečná se snažila pomoci Janě s drobnými domácími pracemi, skládáním ručníků, uklízením spíže, ale i to Petra kategoricky neschvalovala. Říkala tím blahosklonným tónem, že dům má dobře placené a speciálně vyškolené zaměstnance, že by si paní Helena měla užívat odpočinku a starat se o své zdraví. Ale odpočívat tam, v tom dusivém kontextu, znamenalo zůstat nehybná a neviditelná tichá. Zabírat co nejmenší fyzický a emocionální prostor, prakticky přestat existovat. Tomáš během toho dlouhého týdne zavolal ještě 2krát, rychlé a povrchní rozhovory, vždy uspěchané, se zvukem dopravy nebo letišť v pozadí. Rozhovory, kde paní Helena mechanicky, jako naprogramovaný robot, opakovala, že je vše v pořádku, že se nemusí o nic starat, ať se soustředí na důležité schůzky. Zoufale chtěla říct celou pravdu. Chtěla říct, že se cítí dušená a neviditelná, ponížená a vymazaná jako svíčka, kterou někdo sfoukl. Ale slova jí prostě neprošla sevřeným hrdlem. Měla paralyzující strach, že bude znít dramaticky a přehnaně, že bude vnímána jako problematická a stěžující si stará žena, že ještě více emocionálně odcizí syna, který už byl tak vzdálený, tak nedostupný. A tak,
uvězněná mezi těžkým mlčením a dobře míněnými, ale destruktivními lžemi, bolestivá pravda zůstávala skrytá a pohřbená, tiše rostla jako stín, který se rozšiřoval a který brzy, velmi brzy, se už nevejde do toho domu uměle dokonalých zdání. Týden neúprosně postupoval a Vánoce se blížily se svým tradičním slibem rodinné jednoty a lásky. Petra už začala pečlivě plánovat propracovanou výzdobu domu, která měla být hlavním tématem speciální série příspěvků na jejím instagramovém profilu. Najala drahý tým profesionálních dekoratérů, aby proměnili byt v opravdovou sofistikovanou vánoční scénu, hodnou mezinárodního časopisu o bydlení, s obrovským 3metrovým dovezeným stromem, jemnými bílými světýlky speciálně přivezenými z Evropy a minimalistickými ozdobami v neutrálních tónech stříbrné a ledově bílé. Žádná křiklavá a lidová červená, žádné domácí ozdoby, které by mohly působit kýčovitě. Nic, co by se sebeméně odchylovalo od přísného estetického standardu, který obsesivně pěstovala a který jí vynášel tisíce lajků a obdivných komentářů. Paní Helena to vše pozorovala z dálky, vždy z dálky, jako neviditelný divák divadelní hry, ve které neměla žádnou roli. Pozorovala a s bolestivou nostalgií si vzpomínala na jednoduché stromy, které s takovou láskou zdobila s Tomášem, když byl jen nevinné dítě. Ty skromné stromy ozdobené barevnými koulemi koupenými v běžných obchodech, hvězdami z pomačkaného alobalu a ručně vyrobenými girlandami z popcornu navlečeného na šicí nit. Byly podle moderních standardů naprosto nedokonalé, ale byly upřímně jejich. Byly vyrobeny s opravdovou láskou, se spontánním smíchem, s drahocennými vzpomínkami, které se nikdy úplně nevymažou z paměti srdce. Jednoho tichého rána, když byla Petra pryč na komerčním focení, našla paní Helena náhodou starou a zaprášenou kartonovou krabici, uloženou v tmavém koutě stísněné skříně ve svém pokoji. Uvnitř, pečlivě zabalená do zažloutlého, hedvábného papíru, který čas neúprosně poznamenal, byla zvláštní vánoční ozdoba, kterou Tomáš vyrobil vlastníma rukama v 7 letech. Byla to nepravidelná hvězda z tlustého kartonu, pokrytá zlatými třpitkami, už značně vybledlá a na některých místech oloupaná, s jeho jménem napsaným dětským a křivým písmem na zadní straně modrou fixou. Držela tu drahocennou ozdobu s extrémní opatrností, s třesoucíma se rukama, jako by to byla nejcennější a nejdražší věc na celém světě. A konečně si dovolila plakat bez cenzury. Tam, úplně sama v malém a dusném pokoji, daleko od odsuzujících pohledů, vyplakala všechny slzy, které tak dlouho zadržovala a hromadila, plakala pro rostoucí emocionální vzdálenost, pro drtivou samotu, pro všechno, co kdysi spolu měli a co se nyní zdálo tak nevratně vzdálené a ztracené v minulosti. Když Jana tiše vešla do pokoje, aby uklidila a vyměnila povlečení, a našla ji takhle, sedící na okraji postele s dětskou ozdobou v třesoucích se rukou a tváří zcela mokrou od slz, které nepřestávaly téct, neřekla absolutně nic. Jen se uctivě posadila vedle staré paní a položila svou teplou ruku na její hubené a schrbené rameno. Někdy, zvláště v nejtěžších chvílích, tichá a upřímná společnost má nekonečně větší cenu než tisíce prázdných slov útěchy. A zatímco paní Helena tiše plakala v Praze a uvolňovala bolest nahromaděnou měsíce, Tomáš, uvězněný v Londýně, cítil rostoucí a vytrvalý neklid, který už prostě nedokázal ignorovat ani potlačit. Něco bylo hluboce špatně. Nedokázal přesně identifikovat co. Nedokázal pojmenovat ani lokalizovat přesný zdroj nepohodlí, ale cítil s viscerální jistotou, která každou hodinu rostla. A tento nepříjemný pocit začal vážit mnohem víc než jakákoliv důležitá obchodní schůzka, víc než jakákoliv milionová smlouva, kterou by mohl podepsat, víc než jakýkoliv profesní úspěch. Něco neviditelného, ale mocného ho naléhavě volalo domů. A tentokrát, poprvé po dlouhé době, začal jasně vnímat, že by možná měl poslechnout to naléhavé volání, než bude příliš pozdě, než se stane něco nenapravitelného.
Tomáš se probudil následujícího rána s již učiněným rozhodnutím. Po té znepokojivé noční můře se mu nepodařilo znovu usnout a zbývající hodiny do svítání strávil pohledem do stropu hotelového pokoje, přemýšlením, přehráváním vzpomínek a pocitem rostoucí tíhy na hrudi. V 6 ráno, když bledé světlo začalo pronikat závěsy, už seděl na okraji postele s mobilem v ruce a kontroloval dostupné lety do Prahy. Na to odpoledne měl naplánovanou klíčovou schůzku s korejskými investory, jednání, které se připravovalo měsíce a které mohlo znamenat definitivní expanzi firmy na asijský trh. Ve hře byly miliony dolarů. Ale poprvé po mnoha letech Tomáš cítil, že peníze nejsou to nejdůležitější. Bylo tu něco většího, něco naléhavějšího, co si žádalo jeho pozornost, jeho matka. Vzpomínka na to stisknutí ruky, na ty vlhké oči, na to podivné loučení mu nešla z hlavy. Zavolal Robertovi, svému společníkovi a nejlepšímu příteli, který byl také v Londýně. Robertův ospalý hlas se ozval po několika zazvoněních. Haló, Tomáši? Je 6 ráno, kámo. Stalo se něco? Musím se dnes vrátit do Prahy, řekl Tomáš bez okolků. Zvládneš tu schůzku s Korejci? Na druhé straně linky nastala pauza. Dnes? Tomáši, ta schůzka je klíčová. Připravovali jsme to měsíce. Co se stalo? Já vím, že je to důležité, ale musím jet. Jde o mou matku. Mám špatné tušení. Velmi špatné. Robert si povzdechl. Je tvoje matka nemocná? Nevím. Ne tak docela. Ale něco je špatně. Cítím to. Další pauza. Robert znal Tomáše 15 let od dob studií. Věděl, že jeho přítel není zvyklý dělat impulzivní rozhodnutí, zvláště pokud jde o biznis. Pokud říkal, že musí jet, byl proto vážný důvod. Dobře, řekl Robert nakonec. Převezmu tu schůzku, ale jsi si tím jistý? Jsem. Děkuji, Roberte. Dlužím ti to. Jeď, v klidu. A doufám, že je tvoje matka v pořádku. Tomáš zavěsil a okamžitě si zarezervoval první dostupný let do Prahy, který odlétal v 10 ráno. Rychle si zbalil kufr, vzal si taxi na letiště a během celé cesty cítil rostoucí naléhavost, jako by každá ztracená minuta byla klíčová. Zkoušel zavolat Petře, aby jí oznámil, že se vrací, ale nezvedala to. Nechal jí krátkou textovou zprávu. Vracím se dnes, přiletím večer. Petřina odpověď přišla o několik minut později. Proč? Stalo se něco s biznisem? Rychle odepsal. Musím vidět mámu. Petře trvalo několik minut, než odpověděla. Je v pořádku, nemusíš se bát. Dokonči své schůzky. Tomáš se podíval na zprávu a cítil něco zvláštního. Nebylo to ani tak to, co říkala, ale jak to říkala. Byla v tom chladnost, spěch ho uklidnit, který působil nuceně. Odložil mobil bez odpovědi a nastoupil do letadla se sevřeným srdcem. 9 hodin letu bylo psychickým utrpením. Tomáš nemohl spát, nemohl se soustředit na práci, nemohl dělat nic jiného, než přemýšlet. Přemýšlel o svém dětství, o potížích, kterým čelili společně, o tichých obětech, které jeho matka přinesla, aby mu zajistila příležitosti. Vzpomněl si, jak šila do pozdních nočních hodin, aby zaplatila jeho hodiny angličtiny, jak prodávala koláče sousedům, aby mu koupila školní knihy, jak si nikdy ani jednou nestěžovala nebo nedávala najevo, jakou tíhu nese. A co udělal on na oplátku? Vybudoval úspěšnou firmu, vydělal peníze, koupil luxusní byt. Ale vzdálil se. Nejen fyzicky, ale i emocionálně. Hovory se zkrátily, návštěvy zřídly, rozhovory se staly povrchnějšími. Říkal si, že je zaneprázdněn budováním lepší budoucnosti, ale teď, ve 12 000 metrech nad mořem, začal pochybovat. Lepší pro koho? Vzpomněl si, jak před 3 lety přivedl paní Helenu, aby bydlela s ním a Petrou. Tehdy se to zdálo jako správné rozhodnutí. Byla sama na Vysočině, stárla, potřebovala péči. Myslel si, že ji přivést do Prahy, do prostorného bytu s veškerým komfortem, bude způsob, jak jí oplatit vše, co pro něj udělala. Ale byla tam šťastná? Věnoval jí skutečně pozornost? Tomáš zavřel oči a donutil paměť pracovat.
Kdy naposledy si s matkou sedl a opravdu si promluvil? Ne rychlý rozhovor o zdraví nebo o tom, jestli něco potřebuje, ale skutečný rozhovor o životě, o vzpomínkách, o pocitech. Nemohl si vzpomenout. A to bolelo víc než cokoliv jiného. Letadlo konečně přistálo v Ruzini v 9 večer. Tomáš si vzal jen příruční zavazadlo a rychle opustil letiště, zavolal si taxi. Během cesty po magistrále, osvětlené světly města, se snažil dovolat domů. Petra to zvedla po 4. zazvonění. Ahoj, lásko, už jsi tady? Jsem v taxíku, za půl hodiny jsem tam. Jak se má máma? Je v pořádku, Tomáši. Už večeřela a odpočívá ve svém pokoji. Vždyť víš, jaká je, ráda chodí spát brzy. Tomáš se podíval na hodinky. Bylo 9:30, příliš brzy. Jdu se na ní podívat. Lásko, už asi spí. Proč se neosprchuješ, neodpočineš si a zítra ráno si s ní v klidu promluvíš? Ale v Petřině naléhání bylo něco, co v Tomášově hlavě spustilo alarm. Jdu se na ní podívat teď, zopakoval pevnějším tónem. Odložil kufr v obývacím pokoji a zamířil do zadní části bytu, kde byl pokoj jeho matky. Petra ho následovala, snažila se vymyslet, co říct, ale Tomáš už lehce klepal na dveře. Mami, to jsem já, Tomáš. Můžu dál? Z druhé strany se ozvalo chvilkové ticho, následované zvukem někoho, kdo spěšně vstává. Dveře se otevřely a objevila se paní Helena, oblečená v jednoduché noční košili s očima rozšířenýma překvapením. Tomáši, ty se zvrátil, ale já myslela... Její hlas selhal, když ho tam uviděla, stojícího před ní. A pak, aniž by se dokázala ovládnout, se jí oči naplnily slzami. Tomáš se cítil, jako by dostal ránu do břicha. Něco bylo hluboce špatně. Jeho matka vypadala menší, křehčí, vyhaslejší, než když odjížděl. A ty oči nesly smutek, jaký u ní nikdy předtím neviděl. Mami, co se děje? Zeptal se Tomáš, vstoupil do malého pokoje a zavřel za sebou dveře, nechávaje Petru venku. Paní Helena rychle zavrtěla hlavou a utřela si slzy. Nic, synu, všechno je v pořádku, jen jsem ráda, že tě vidím. Dnes jsem tě nečekala. Tomáš se rozhlédl po pokoji. Bylo to poprvé po měsících, co si toho prostoru skutečně všiml. Byl malý, velmi malý. Okno vedlo do světlíku. Nábytek byl jednoduchý, základní. Nebylo tam nic osobního, žádná fotka, žádný předmět, který by z toho místa dělal domov. Byl to jen pokoj. Pokoj pro hosty. Nebo hůř, pokoj pro služku. Proč pláčeš? Naléhal Tomáš. Sedl si na okraj úzké postele. Nepláču, snažila se zamluvit paní Helena. To je jen dojetí, že tě vidím. Mami, prosím, vím, že je něco špatně. Cítím to. Řekni mi to. Co se tady děje? Paní Helena se podívala na svého syna, na toho muže, který kdysi býval jejím chlapcem, a cítila, jak se jí svírá hruď. Tak moc mu to chtěla říct, tak moc chtěla otevřít své srdce a nechat vytéct všechnu tu bolest, kterou hromadila. Ale bála se. Bála se, že způsobí problémy, že bude vnímána jako dramatická stará žena, že ztratí to málo, co ještě měla. Všechno je v pořádku, Tomáši, opakovala, ale její hlas se třásl. Tomáš ji chytil za ruce, studené a třesoucí se. Mami, přijel jsem z Londýna, protože jsem měl tušení, protože se mi o tobě zdálo, protože mi něco říkalo, že mě potřebuješ. Prosím, nelži, co se děje? A v tu chvíli, s synem držícím její ruce, s těma starostlivýma očima, upřenýma na ní se přehrada konečně protrhla. Paní Helena začala doopravdy plakat, hlubokým a bolestivým pláčem, který tak dlouho zadržovala. Cítím se neviditelná, Tomáši, vyšlo z ní zlomeným šepotem. Cítím se, jako bych nikam nepatřila, jako bych byla zátěž, obtíž. Snažím se zabírat co nejméně místa, snažím se nepřekážet, ale i tak. Tomáš cítil, jak se mu láme srdce. I tak co, mami? Co se děje, když tu nejsem? Paní Helena se podívala na zavřené dveře, věděla, že Petra je pravděpodobně na druhé straně a ještě více stišila hlas. Ona mě tu nemá ráda. Chápu to. Je to její dům. Má právo chtít věci po svém. Ale někdy se cítím tak sama, tak...
Tomáš přitáhl matku do obětí a ona zabořila tvář do jeho ramene. Vyplakala vše, co v sobě držela. Cítil křehkost jejího těla. Cítil, jak se zdálo, že se zmenšila a v něm začal růst hněv. Ne hněv na ní, ale hněv na sebe, že to neviděl, že si nevšímal, že byl tak nepřítomný. Odpusť mi, mami, řekl se zadrhnutým hlasem. Odpusť mi, že jsem si toho nevšiml dřív. Byl jsem tak soustředěný na práci, tak zaujatý věcmi, které nejsou důležité, že jsem neviděl, co se děje v mém vlastním domě. Zůstali tak dlouhé minuty, objímali se, zatímco paní Helena plakala a Tomáš se snažil zpracovat vše, co se dozvídal. Když se konečně trochu uklidnila, odtáhl se a podíval se jí do očí. Chci, abys mi všechno řekla. Od začátku. Co se tady děje, když tu nejsem? A paní Helena, unavená z nošení té tíhy sama, začala vyprávět. Mluvila o jemných poníženích, o příkazech maskovaných jako návrhy, o tom, jak byla držena stranou od návštěv, jak její vůně jídla vadila, jak její přítomnost narušovala estetiku domu. Mluvila o tom, jak zůstávala zavřená v pokoji během večeří, jak s ní bylo zacházeno jako s nevhodným kusem nábytku, jak se stala neviditelnou ve vlastním domě, který měl být i její. Tomáš poslouchal v tichosti, cítil, jak s každým slovem roste hněv. Nebyl to výbušný hněv, ale chladný a odhodlaný. Jak to mohl nevidět? Jak to mohl dopustit? Když paní Helena skončila, chvíli mlčel a zpracovával to. Pak vstal a řekl s klidem, který kontrastoval s bouří, kterou cítil uvnitř. Dnes tady spát nebudeš. Tomáš otevřel malou skříň a začal brát nějaké matčiny šaty. Pojď, budeš spát se mnou v hlavní ložnici a zítra to vyřešíme jednou provždy. Ale Tomáši, Petra, bude... Nezajímá mě, co řekne Petra, přerušil jí pevně. Tohle je i můj dům a ty jsi moje matka. Měla bys být v nejlepší ložnici v tomto bytě, ne tady v tom pokojíčku. Byl jsem idiot, že jsem si toho nevšiml dřív, ale teď jsem si všiml. A věci se změní. Pomohl matce vzít pár věcí a společně vyšli z pokoje. Petra čekala v obývacím pokoji. Předstírala, že si prohlíží mobil, ale očividně čekala. Když uviděla Tomáše vycházet s paní Helenou a několika jejími věcmi, znepokojeně vstala. Co se děje? Moje matka dnes bude spát se mnou v hlavní ložnici, řekl Tomáš, aniž by se zastavil. Tomáši, musíme si o tom promluvit, snažila se Petra, následovala je. Promluvíme si zítra. Dnes jsem unavený a chci se jen postarat o svou matku. Odvedl paní Helenu do hlavní ložnice, té s obrovskou postelí, prostornou šatnou, koupelnou s výřivkou. Paní Helena se rozhlédla trochu ztraceně, jako by vstupovala na zakázané území. Synu, já nemůžu... Můžeš. A budeš. Osprchuj se, převlékni se a odpočiň si. Jsi doma. Tomáš odešel z pokoje, aby matce přinesl vodu a něco k jídlu. V obývacím pokoji našel Petru, která čekala, teď už s méně kontrolovaným výrazem. Tomáši, musíme si promluvit teď. Ne, Petro, teď ne. Jsem vyčerpaný a musím spoustu věcí zpracovat. Zpracovat co? Co ti tvoje matka řekla? Je zmatená, Tomáši. Starší lidé jsou někdy zmatení, dramatičtí. Moje matka není zmatená, přerušil ji Tomáš a otočil se, aby se jí podíval do očí. Ona trpí. A já jsem to neviděl, protože jsem byl slepý, nepřítomný. Ale teď jsem to viděl. A věci budou jinak. Přeháníš. Starám se o ní, Tomáši. Má tady všechno. Má věci, ale nemá důstojnost. Nemá respekt. Nemá domov. Má malinký pokoj, kde ji schováváš, když máš návštěvu. Petra zbledla. Ona ti to řekla? Nemusela to říkat. Viděl jsem to. Poprvé po dlouhé době jsem to opravdu viděl. Tomáš šel do kuchyně, připravil horký čaj a vzal pár toustů. Vrátil se do ložnice, kde paní Helena už ležela v obrovské posteli. Vypadala malá a ztracená mezi tolika polštáři. Položil tác vedle ní. Něco si sněz a odpočiň si. Zítra si promluvíme víc. Tomáši, nechci způsobovat problémy mezi tebou a Petrou. Mami, ty nic nespůsobuješ. To já jsem byl nedbalý. Ale to teď končí. Políbil jí na čelo a odešel z pokoje, jemně zavřel dveře.
Na chodbě ho čekala Petra se skříženýma rukama. Promluvíme, jsi v pracovně, řekl Tomáš. Oba vešli do pracovny a Tomáš zavřel dveře. Dlouhou chvíli mlčeli a jen se na sebe dívali. Co chceš, abych řekla? Začala Petra s obranným tónem. Chci pravdu. Jak se chováš k mé matce, když tu nejsem? Nezacházím s ní špatně, jestli si to myslíš. Jen se snažím udržovat dům organizovaný, funkční. Ona se špatně přizpůsobuje našemu životnímu stylu. Životnímu stylu? Jakému životnímu stylu, Petro? Životu na oko? Dokonalých fotek? Moje matka není kus dekorace, který se dá schovat, když se nehodí k estetice. Nechápeš, pod jakým jsem tlakem, Tomáši. Moje kariéra závisí na image, kterou si projektuji. A moje matka co? Není dost mladá, není dost sofistikovaná, nehodí se ti na fotky. Všechno překrucuješ. Ne, Petro, poprvé vidím všechno jasně a nelíbí se mi, co vidím. Diskuse pokračovala více než hodinu. Petra se snažila bránit a Tomáš začínal chápat rozměr problému. Když konečně vyšli z pracovny, bylo už po půlnoci. Tomáš šel do hlavní ložnice a našel svou matku spící, konečně uvolněnou. Chvíli se na ní díval, cítil směs lásky, viny a odhodlání. Lehl si na pohovku v pokoji, aby ji nerušil a zůstal tam vzhůru, plánoval, co udělá následující den. Jedna věc byla jasná. Věci nemohly pokračovat tak, jak byly. Musely se změnit. A změní se. Následující ráno přišlo s těžkým tichem v bytě. Tomáš se probudil brzy, po špatně prospané noci na pohovce v ložnici. Paní Helena ještě hluboce spala, emocionálně vyčerpaná událostmi předchozí noci. Lépe ji přikryl peřinou a tiše vyšel z pokoje, opatrně zavřel dveře. V kuchyni našel Janu, jak připravuje kávu. Pozdravila ho úctivým kývnutím hlavy. Dobré ráno, pane Tomáši? Dobré ráno, Jano? Chvíli váhal, pak se zeptal. Jak dlouho tady pracujete? 6 let, pane. Tomáš přikývl a nalil si kávu. Můžu vám položit upřímnou otázku? Samozřejmě, pane. Jak se Petra chová k mé matce, když tu nejsem? Jana sklopila oči, zjevně nesvá. Pane Tomáši, prosím, Jano, potřebuji znát pravdu, nebudu vás za nic soudit, jen chci pochopit, co se tady skutečně děje. Jana se zhluboka nadechla. Podívala se do chodby, aby se ujistila, že jsou sami, a pak začala mluvit, tichým, ale pevným hlasem. Paní Petra chová se k paní Heleně, jako by tady neměla být. Nařizuje jí, aby zůstala v pokoji, když má návštěvu. Stěžuje si na všechno, co dělá, na vůni jídla, na hluk, na její přítomnost. Paní Helena tráví celý den snahou nerušit, nedělat. Hluk, neexistovat. Je to smutné, pane Tomáši, velmi smutné. Tomáš cítil, jak se mu svírá hruď. Proč jste mi to nikdy neřekla? Jana se na něj podívala s výrazem někoho, kdo dlouho nesl tíhu. Protože jsem zaměstnanec, pane Tomáši. Kdybych řekla něco proti paní Petře, vyhodila by mě. A já musím živit 2 dcery, chtěla jsem to říct tolikrát, ale... Rozumím. Tomáš položil šálek na pult. A děkuji vám, že jste mi to teď řekla. Nebudete vyhozena, to vám zaručuji. V tu chvíli vešla do kuchyně Petra už bezchybně upravená navzdory časné hodině. Její chladné oči se zastavily na Tomášovi a pak na Janě. Jano, můžete nás nechat o samotě? Služebná rychle odešla, ulevilo se jí, že unikla té situaci. Tomáš a Petra zůstali sami, mezi nimi napjaté ticho. Dobře ses vyspala? Zeptala se Petra tónem, který se snažil znít nenuceně, ale selhával. Moc ne, celou noc jsem přemýšlel. Tomáši, myslím, že to všechno přeháníš. O tvoji matku je tady dobře postaráno. Není jí dobře, Petro, ona trpí. A já jsem byl idiot, že jsem si toho nevšiml. Starší lidé jsou citliví. Možná si některé věci špatně vyložila. Některé věci? Tomáš se otočil, aby se jí podíval přímo do očí. Držíš ji schovanou v pokojíčku, zakazuješ jí se ukazovat, když máš návštěvu. Chováš se k mé matce, jako by byla pro tebe ostuda. Nechovám se k ní tak. Tak jak se k ní chováš? Řekni mi, Petro, jak se chováš, když tu nejsem? Petra si obranně skřížila ruce. Udržuji dům v chodu. Mám práci, Tomáši. Práci, která závisí na imidži, kterou projektuji. Tvoje matka to nechápe. Moje matka to nemusí chápat.
Potřebuje jen, aby se s ní zacházelo s důstojností a respektem, a to jí nedáváš. Soudíš mě, aniž bys pochopil moji stranu. Tak mi to vysvětli. Vysvětli mi, proč si myslíš, že je přijatelné ponižovat 73letou paní, která ti nikdy neudělala nic jiného, než že existuje. Petra otevřela ústa, aby odpověděla, ale nic nevyšlo. Poprvé neměla připravené argumenty, neměla dobře propracované ospravedlnění. Ticho se mezi nimi protáhlo těžké a definitivní. Nemůžu dál být ženatý s někým, kdo se takhle chová k mé matce, řekl Tomáš nakonec, jeho hlas tichý, ale pevný. Petra zbledla. Co to říkáš? Říkám, že se věci musí drasticky změnit, nebo naše manželství skončilo. A nemluvím o povrchních změnách. Mluvím o kompletní transformaci ve způsobu, jakým vidíš a zacházíš s mou matkou. Dáváš mi ultimátum? Říkám ti pravdu. Přivedl jsem sem svou matku, protože jsem si myslel, že to pro ní bude lepší. Ale proměnil jsem její život v peklo a to nemůžu přijmout. Nebudu si vybírat mezi tebou a ní, Petro, protože bych si neměl muset vybírat. Ale pokud mě k tomu donutíš, už víš, jaká bude moje volba. Petra mlčela a zpracovávala to. Vždy věděla, že Tomáš svou matku miluje, ale nikdy si nepředstavovala, že by zašel tak daleko. Vždy si myslela, že situaci zvládne, že udrží paní Helenu stranou, aniž by si toho Tomáš skutečně všiml. Ale teď konfrontována s reálnou možností ztráty, manželství, bytu, životního stylu začala kalkulovat. Co chceš, abych udělala, zeptala se nakonec. Chci, abys se k mé matce chovala jako k lidské bytosti, s respektem, s láskou, jako k součásti rodiny. Chci, aby se cítila doma, ne jako vetřelec. Chci, abys pochopila, že tvůj dokonalý život na sociálních sítích nemá větší cenu než důstojnost člověka. A co, když to nedokážu? Co, když nevím, jak na to? Tak se to naučíš, nebo odejdeš. Slova dopadla jako rozsudek. Petra se podívala na Tomáše, hledala nějaký náznak, že blafuje, ale našla jen odhodlání. Pomalu přikývla. Pokusím se. Nechci, abys se pokoušela. Chci, abys to udělala. V tu chvíli se ve dveřích kuchyně objevila paní Helena, oblečená v županu, který jí Tomáš nechal. Vypadala malá a křehká, ale v jejich očích bylo něco jiného. Jiskra naděje, která tam předtím nebyla. Dobré ráno, řekla nesměle. Dobré ráno, mami, usmál se Tomáš, přistoupil k ní a políbil jí na čelo. Dobře ses vyspala? Vyspala. Lépe než za dlouhou dobu. Petra scénu tiše pozorovala. Část ní se chtěla vzbouřit. Chtěla argumentovat, že není spravedlivé, aby Tomáš všechno měnil kvůli jedné staré ženě. Ale jiná část, menší a tišší, začínala uznávat, že možná, jen možná, se mýlila. Dáme si spolu snídani, navrhl Tomáš a vedl matku ke stolu v luxusní kuchyni, k tomu stolu, u kterého paní Helena nikdy předtím neseděla. Petra zaváhala, ale pak se k ním přidala. Byla to tichá a nepříjemná snídaně, ale byl to začátek. Později toho dopoledne měl Tomáš dlouhý rozhovor s paní Helenou o budoucnosti. Seděli v hlavním obývacím pokoji na velké pohovce, které se vždy vyhýbala, a mluvili spolu jako už léta ne. Mami, chci, abys mi odpustila. Za všechno. Za to, že jsem byl nepřítomný, že jsem neviděl, co se děje, že jsem tě nechal trpět. Paní Helena chytila syna za ruku. Nemusíš se omlouvat, Tomáši. Žil si svůj život. Ale žít svůj život by nemělo znamenat opustit tebe. Ztratil jsem se na cestě. Byl jsem tak posedlý úspěchem, penězi, snahou udělat dojem na lidi, že jsem zapomněl, co je skutečně důležité. Vybudoval si krásný život, ale za jakou cenu? Tomáš se rozhlédl po luxusním bytě. Tohle všechno nemá žádnou cenu, pokud lidé, které miluji, v něm trpí. Paní Helena se usmála, smutným, ale vděčným úsměvem. Vždycky jsi byl dobrý chlapec, Tomáši. Jen ses trochu ztratil, ale teď si našel cestu zpět. Zůstali tak chvíli, jen se drželi za ruce, znovu se spojovali v tichu, které říkalo víc, než by slova dokázala vyjádřit. Odpoledne měl Tomáš další rozhovor, tentokrát s Petrou. Zavolal jí do pracovny a zavřel dveře.
Musíme v tomto domě stanovit několik nových pravidel, začal. Petra ho tiše poslouchala, zatímco nastíňoval změny. Paní Helena bude mít lepší pokoj se skutečným oknem. Bude se moci volně pohybovat po domě, vařit, kdykoliv bude chtít, přijímat návštěvy, pokud si to bude přát. Bude zahrnuta do jídel, rozhovorů, rozhodnutí o domě. Už nebude schovávaná. A co moje práce? Zeptala se Petra. Moje fotky, můj profil. Můžeš pokračovat ve své práci. Ale moje matka je součástí této rodiny a pokud se objeví na tvých fotkách, nevidím v tom problém. Vlastně si myslím, že by to bylo upřímné. Ukázat, že skutečný život zahrnuje všechny generace, nejen umělé mládí. Mým sledujícím se to nebude líbit. Tak možná bys měla přehodnotit, jaké sledující chceš. Tomáš se na ní vážně podíval. Petro, chápu, že je pro tebe tvoje kariéra důležitá, ale nemůže být důležitější, než zacházet s lidmi s důstojností. Petra dlouho mlčela. Pak řekla tichým hlasem, nevím, jestli se dokážu změnit. Jsem taková už tak dlouho. Všichni se můžeme změnit. Otázka je, jestli chceme. A co když to nedokážu? Co když se pokusím a selžu? Tak si se alespoň pokusila. Ale Petro, potřebuji, abys pochopila. Není to volitelné. Buď se změníš, nebo odejdeš. Už nedovolím, aby se s mou matkou takhle zacházelo. Nikdy více. V následujících dnech došlo v bytě k pomalé, ale viditelné proměně. Tomáš osobně vybral pro paní Helenu lepší pokoj, ložnici s oknem do ulice, s přirozeným světlem a výhledem na stromy. Pomohl jí vyzdobit prostor starými fotkami, vzpomínkami z Vysočiny, předměty, které z toho místa dělali její domov. Petra to vše pozorovala se směsí zášti a zvědavosti. Byly chvíle, kdy se chtěla vrátit ke starému vzorci, znovu nastolit kontrolu, kterou měla. Ale byly i jiné, vzácnější chvíle, kdy viděla Tomáše a paní Helenu, jak se spolu smějí nějaké staré vzpomínce a cítila něco, co nedokázala pojmenovat. Možná to byla závist. Možná uznání, že tam bylo něco, co ona nikdy neměla. Jednou večer, když byl Tomáš v pracovně a pracoval, našla Petra paní Helenu v kuchyni, jak připravuje další smaženky. Zastavila se ve dveřích a pozorovala starou paní, jak pracuje s těma třesoucíma se, ale oddanýma rukama. Můžu dál? Zeptala se Petra, její hlas překvapivě váhavý. Paní Helena se překvapeně otočila. Samozřejmě. Petra pomalu vešla, jako by vstupovala na neznámé území. Podívala se na připravované smaženky a řekla, Tomáš to miloval jako dítě? Paní Helena přikývla. Byl to jeho oblíbený dezert, zvláště na Vánoce. Nastalo nepříjemné ticho. Pak Petra s obtížemi řekla, neměla jsem dobrý vztah se svou matkou. Byla kritická, panovačná. Vždycky jsem si přísahala, že budu jiná, ale myslím, že jsem nakonec byla horší, jen jiným způsobem. Paní Helena přestala pracovat a podívala se na Petru. Tuhle její verzi zranitelnou a upřímnou neznala. Nesnažím se omluvit, pokračovala Petra. To, co jsem udělala, bylo špatné. Vím to. Ale snažím se pochopit, proč jsem to udělala. A myslím, že část mě záviděla vztah, který máš s Tomášem. Tu bezpodmínečnou lásku. To jsem nikdy neměla. Paní Helena chvíli mlčela. Pak jemně řekla. Není pozdě naučit se milovat jinak. Nevím, jestli to dokážu. Nikdo to neví, dokud to neskusí. Ten rozhovor nevyřešil všechno. Nevymazal měsíce ponížení a bolesti. Ale byl to začátek. Malý krok k něčemu jinému. Tomáš, když se o tom rozhovoru dozvěděl od Jany, která byla svědkem z dálky, pocítil opatrnou naději. Možná existovala cesta. Možná se lidé skutečně mohli změnit. Ale také věděl, že nemůže polevit v ostražitosti. Skutečná změna vyžadovala čas a on musel být ostražitý pro svou matku. Poprvé po letech byl skutečně přítomen a to dělalo veškerý rozdíl. Vánoce se rychle blížily. 3metrový strom stále stál v obývacím pokoji se svými sofistikovanými ozdobami a bílými světly. Ale teď, na vrcholu, Tomáš umístil kartonovou hvězdu, kterou si paní Helena schovala, tu, kterou sám vyrobil v 7 letech. Byla nedokonalá, vybledlá, zcela mimo estetický standard zbytku výzdoby, ale byla skutečná, byla jeho,
Byla jejich. Petra se na tu hvězdu dívala se smíšenými pocity. Část ní ji chtěla strhnout a nahradit něčím, co by ladilo se zbytkem. Ale jiná část začínala chápat, že v nedokonalosti je krása, že v tom, co je opravdové, je pravda, i když to není dokonalé. Vyfotila strom s hvězdou na vrcholu a zveřejnila to na svém profilu s jednoduchým popiskem. Někdy jsou nejlepší dekorace ty, které nesou vzpomínky. Komentáře, které přišly, byly překvapivé. Mnoho sledujících sdílelo své vlastní příběhy o nedokonalých, ale milovaných ozdobách. Někteří říkali, že to byl nejreálnější příspěvek, jaký kdy udělala. Petra se podívala na ty komentáře a cítila, jak se v ní něco mění. Možná dokonalost nebyla tak důležitá, jak si myslela. Možná se lidé více spojují s pravdou než s fantazií. Nebyla to proměna přes noc. Budou recidivy, napjaté chvíle, hádky. Ale teď tu bylo něco, co předtím neexistovalo. Bylo tu vědomí. Byla tu snaha. Byla tu možnost změny. A někdy to bylo vše, co bylo potřeba k tomu, aby se začalo znovu budovat to, co bylo rozbito. Štědrý den přišel s šedou oblohou nad Prahou, předzvěstí deště. V bytě na Vinohradech panovala úplně jiná atmosféra. Paní Helena se probudila ve svém novém pokoji s přirozeným světlem pronikajícím širokým oknem a na chvíli zapomněla, kde je. Pak si vzpomněla si na všechno, co se za poslední 2 týdny změnilo. Pomalu vstala, stále si zvykala na ten prostor, který byl skutečně její. Na stěnách byly fotky jí s malým Tomášem, fotky domu na Vysočině, fotky okamžiků, o kterých si myslela, že jsou ztraceny jen v paměti. Tomáš strávil dny digitalizací starých alb, rámováním obrázků, proměňováním toho pokoje v opravdový domov. V kuchyni našla Tomáše, jak už připravuje kávu. Usmál se, když ji uviděl. Dobré ráno, mami. Dobře ses vyspala? Vyspala jsem se skvěle. Pořád nemůžu uvěřit, že je to skutečné. Je to skutečné. A bude to tak i nadále. Společně si dali kávu a povídali si o přípravách na štědrovečerní večeři. Tomáš pozval Roberta, svého společníka a jeho rodinu. Chtěl, aby Vánoce byly skutečnou oslavou, ne inscenací pro fotky. Petra se objevila o něco později, oblečená ležérněji než obvykle. V posledních dnech se snažila. Nebylo to snadné a byly chvíle, kdy hrozil návrat starého vzorce, ale upřímně se snažila. Dobré ráno, řekla tónem, který se snažil znít přirozeně. Dobré ráno, Petro, odpověděla paní Helena, stále s jistou opatrností. Tomáš pozoroval interakci. Věděl, že vztah mezi nimi dvěma zdaleka není vyřešen. Petra se ještě formálně neomluvila a paní Helena stále chovala hluboké křivdy. Ale alespoň teď existoval dialog, snaha, cesta, která se budovala. Později toho dopoledne, když Tomáš odešel nakoupit pár ingrediencí, které chyběly na večeři, zůstali paní Helena a Petra v bytě sami. Jana měla volno, aby strávila Vánoce se svými dcerami. Mezi oběma ženami na několik minut zavládlo těžké ticho. Pak se Petra sebrala odvahu, přistoupila k paní Heleně, která stála v obývacím pokoji a dívala se z okna. Heleno, začala váhavým hlasem, musím s vámi mluvit. Paní Helena se překvapeně otočila. Mluv, Petra se zhluboka nadechla. Chci se omluvit, opravdu, za to, co jsem vám v posledních letech dělala. Bylo to kruté, nelidské a nemám žádné omluvy, které by to ospravedlnily. Byla jsem tak posedlá svou image, svým dokonalým životem, že jsem zapomněla, že jste člověk. Člověk, který si zaslouží respekt a důstojnost. Paní Helena mlčela a zpracovávala ta slova. Byla to slova, která nikdy nečekala, že uslyší. Nevím, jestli dokážu být snacha, jakou si zasloužíte, pokračovala Petra, její hlas se lehce třásl. Nevím, jestli dokážu úplně změnit to, kým jsem se stala. Ale snažím se a budu se snažit dál. Protože Tomáš mi dal pochopit, že některé věci jsou důležitější než sledující na Instagramu nebo dokonalé fotky. A vy jste jednou z těch věcí. Proč jste to dělala? Zeptala se paní Helena nakonec. Proč jste se ke mně tak chovala? Nikdy jsem vám nic neudělala. Petra sklopila oči. Protože jste představovala všechno,
co jsem se snažila popřít. Stárnutí, nedokonalost, skutečný život. Moje matka byla na mě tvrdá, vždy mě kritizovala, vždy mi dávala pocit nedostatečnosti. Přísahala jsem si, že budu jiná, že si vybuduji dokonalý život, kde mě nic nezraní, ale nakonec jsem zranila vás. A to je neodpustitelné. Paní Helena se podívala na tu ženu a poprvé neviděla monstrum, které jí trápilo, ale osobu s vlastními zraněními a nejistotami. Není to neodpustitelné, řekla paní. Helena a překvapila sama sebe. Je těžké odpustit, bude to trvat, ale není to neodpustitelné. Petra překvapeně zvedla oči. Opravdu byste mi mohla odpustit? Časem. Pokud se opravdu změníte, pokud se ke mně budete chovat jako k člověku, ne jako k předmětu. Slibuji, že se budu snažit. Každý den. Obě ženy tam stály, v tichu, které už nebylo zcela nepřátelské. Byla tam bolest, byly tam křivdy, ale byla tam i možnost uzdravení. A někdy byla možnost vše, co bylo potřeba. Když se Tomáš vrátil z nákupu, našel je obě v kuchyni, Petra se snažila naučit dělat smaženky od paní Heleny. Bylo to neohrabané, zvláštní a Petra zjevně nevěděla, co dělá, ale snažila se. A paní Helena s trpělivostí, která pramenila z let mateřství, ji učila. Tomáš stál ve dveřích a pozoroval tu scénu, která by před 2 týdny byla nemožná. Cítil, jak ho pálí oči, ale byly to slzy úlevy, naděje. Odpoledne začaly přípravy na večeři. Na rozdíl od předchozích Petřiných večeří, tato se nefotila profesionálně. Nebyl tu drahý catering ani dokonalá výzdoba. Byla to jednoduchá večeře, připravená jimi samotnými, se skutečným jídlem a upřímnými rozhovory. Paní Helena připravila své speciality z Vysočiny. Kuře na paprice, knedlíky, bramborový salát. Tomáš udělal smaženého kapra, jak se to naučil od ní, když byl dítě. A Petra překvapivě pomohla s polévkou a prostřením stolu. Nebyl to dokonalý stůl z jejich předchozích večeří, ale byly na něm květiny, které Tomáš koupil na trhu, jednoduché, ale hezké talíře, svíčky, které vytvářely útulnou atmosféru. Když dorazil Robert s manželkou a 2 malými dětmi, byt byl plný vůní domácího jídla. Děti běhaly po domě a narušovaly dokonalý pořádek, který Petra vždy udržovala. Tomáš se podíval na svou ženu, čekal nějakou reakci, ale Petra se jen usmála malým, ale upřímným úsměvem. Jsou to děti, řekla jednoduše. Děti dělají nepořádek. Večeře byla vřelá a veselá. Paní Helena si povídala s Robertovou manželkou o starých receptech. Tomáš a Robert vzpomínali na příběhy ze studií. Děti naplnili prostředí svou energií. A Petra, poprvé po dlouhé době, si dovolila jen být, aniž by se starala o dokonalé úhly nebo ideální osvětlení pro fotky. V jednu chvíli jedno z dětí vylilo džus na ubrus. Petra pocítila, jak se v ní probouzí starý instinkt, touha pokárat, okamžitě to napravit. Ale zhluboka se nadechla a řekla jen: To je v pořádku, nehody se stávají. Tomáš jí pod stolem chytil za ruku, gesto podpory a uznání. Snažila se, opravdu se snažila. Po večeři, zatímco si děti hrály a dospělí si povídali, Tomáš požádal všechny o pozornost. Chtěl bych si připít, řekl. Vstal se sklenicí vína v ruce. Na mou matku, paní Helenu, která mě naučila všechno, co je v životě skutečně důležité. Trvalo mi dlouho, než jsem si na ty lekce vzpomněl, ale konečně jsem se k nim vrátil. A také na Petru, která má odvahu se měnit, uznávat chyby, snažit se být lepší. Změna není snadná, ale je možná. A tyto Vánoce jsou toho důkazem. Všichni si připili a paní Helena cítila, jak jí po tváři stékají slzy. Ale tentokrát to byly slzy štěstí, sounáležitosti, toho, že je konečně opravdu doma. Později, když už hosté odešli, zůstali všichni 3 v obývacím pokoji a dívali se na vánoční strom s nedokonalou hvězdou na vrcholu. Tomáš navrhl, aby společně vyrobili novou ozdobu, něco, co by symbolizovalo tento nový začátek. Přinesl jednoduché materiály, karton, lepidlo, třpytky, stuhy a všichni 3 si sedli na podlahu v obývacím pokoji jako děti
a vytvořili naprosto neproporcionální a špatně vyrobenou ozdobu. Paní Helena se smála, když stříhala karton třesoucíma se rukama. Tomáš lepil všechno křivě. A Petra překvapivě všechno pokrývala třpitkami, aniž by se starala o nepořádek, který dělala. Když skončili, podívali se na výsledek. Podle jakéhokoliv estetického standardu to bylo hrozné, ale bylo to jejich, bylo to skutečné. Bylo to vyrobeno s láskou. Tomáš umístil ozdobu vedle staré hvězdy na vrchol stromu. Vypadalo to ještě neproporcionálněji, ještě více se to nehodilo mezi sofistikované ozdoby. Ale bylo to dokonalé právě proto, že to bylo nedokonalé. Petra se na to podívala a pomyslela si, že by to mohla vyfotit pro svůj profil. Ale pak se rozhodla to neudělat. Ten okamžik nebyl určen ke sdílení se světem, byl jen jejich. A to bylo v pořádku. Uděláme si horkou čokoládu, navrhla paní Helena, stejnou, jakou jsme si dělali na Vysočině, Tomáši. Šla do kuchyně a připravila hustou a sladkou horkou čokoládu, kterou podávala v jednoduchých hrncích. Všichni tři si sedli na pohovku, pili čokoládu a povídali si o starých vzpomínkách, o budoucnosti, o tom, jak se život může změnit, když to nejméně čekáme. Petra, která se vždy vyhýbala rozhovorům o minulosti, se přistihla, že s upřímným zájmem poslouchá příběhy Tomáše a paní Heleny. Příběhy o potížích, o překonávání, o bezpodmínečné lásce. A poprvé sdílela své vlastní příběhy, své vlastní bolesti, své vlastní nejistoty. Kolem 2. ráno začala paní Helena zívat. Tomáš jí pomohl do pokoje, uložil jí do pohodlné postele a políbil jí na čelo. Děkuji, mami, za všechno, za to, že jsi to se mnou nevzdala. Nikdy bych to s tebou nevzdala, Tomáši. Jsi můj syn, můj chlapec. Vždycky tvůj chlapec. Když se Tomáš vrátil do obývacího pokoje, našel Petru ještě vzhůru, dívala se na strom. Jsi v pořádku? Zeptal se a sedl si vedle ní. Jsem. Jen přemýšlím. Podívala se na něj. Tomáši, já se opravdu změním. Nebude to snadné a pravděpodobně občas selžu, ale chci se změnit. Chci tady vybudovat něco skutečného. Já vím a budu tady, abych tě podpořil. Ale Petro, pokud si někdy uvědomíš, že to nedokážeš, že to není to, co skutečně chceš, nezůstávej z povinnosti. Nemůžeme budovat nic skutečného na falešnosti. Není to povinnost, je to volba. Volím zůstat, volím se snažit. Zůstali tam, objímali se, zatímco město venku spalo a poprvé po dlouhé době byt nevypadal jen krásně. Vypadal jako domov. Dny po Vánocích přinesly malá vítězství a malé výzvy. Petra měla recidivu, když paní Helena vylila kávu na béžovou pohovku. Její první instinkt byl křičet, pokárat, požadovat, aby byla stará paní opatrnější. Ale zhluboka se nadechla, napočítala do 10 a řekla jen: to je v pořádku, uklidíme to spolu. Paní Helena si zase začala dovolovat zabírat více prostoru. Nechávala své časopisy na konferenčním stolku. Dívala se na televizi v hlavním obývacím pokoji. Vařila, když měla chuť. Postupně se její přítomnost stávala přirozenější, integrovanější. Tomáš omezil své služební cesty. Delegoval více odpovědností na Roberta a další společníky. Uvědomil si, že nemá smysl budovat profesní impérium, pokud v procesu ztratí to, co je skutečně důležité. Jednoho odpoledne Petra navrhla, aby se paní Helena objevila v jednom z jejich příspěvků. Ne, aby ji schovala, ale aby ukázala pravdu svého života. Ale jen pokud budete chtít, spěchala dodat. Žádný tlak. Paní Helena chvíli přemýšlela. Možná, řekla nakonec. Ale žádný přehnaný filtr. Chci vypadat tak, jak jsem. Vyfotili jednoduchou fotku, obě v kuchyni, jak dělají bábovku. Petra ji zveřejnila s upřímným popiskem o tom, že chybovala, že se učí o skutečné rodině versus falešné rodině. Komentáře byly smíšené. Někteří sledující ji kritizovali, říkali, že se příliš změnila. Jiní tleskali její upřímnosti. Petra se rozhodla, že dává přednost těm, kteří tleskali pravdě. Pomalu se Petřin profil začal měnit. Méně inscenovaných fotek, více upřímných okamžiků. Méně umělé dokonalosti, více skutečné lidskosti. Ztratila několik sledujících, ale získala jiné.
a zjistila, že nové interakce jsou smysluplnější, hlubší. Jana, když se vrátila z volna, si všimla změny v bytě. Napětí se snížilo. Tam, kde dříve bylo jen těžké ticho, byl smích. Viděla paní Helenu v obývacím pokoji, jak se dívá na seriál, viděla Petru, jak se jí ptá na názor na koření, viděla Tomáše skutečně přítomného. Jednoho rána našla Jana paní Helenu a Petru, jak si povídají o rostlinách na balkoně. Nebyl to hluboký nebo emocionálně nabitý rozhovor, jen dvě osoby sdílející znalosti o něčem jednoduchém. Ale byl to pokrok. Tomáš to vše pozoroval a cítil klid, který léta neznal. Před nimi byla ještě dlouhá cesta. Petra a paní Helena budou potřebovat čas, aby si vybudovali skutečný vztah. Budou recidivy, těžké chvíle, hádky. Ale teď tu byl základ, byla tu upřímnost, byla tu snaha. Jednoho lednového večera po Novém roce si všichni tři znovu sedli v obývacím pokoji. Tomáš se rozhodl. Chci, abyste věděli, že odteď budu více přítomen, řekl. Budu pracovat z domova, kdykoliv to bude možné. Budu tady pro vás, cokoliv budete potřebovat. Nemusíš to dělat kvůli mně, řekla paní Helena. Tvoje práce je důležitá. Moje práce je důležitá, souhlasil Tomáš. Ale vy jste se důležitější. Trvalo mi dlouho, než jsem to pochopil, ale teď to chápu a už na to nezapomenu. Petra ho chytila za ruku. Zvládneme to, všichni tři spolu. A poprvé ta slova zněla pravdivě. Nebyl to prázdný slib, ale skutečný závazek. Týdny se změnily v měsíce. Kartonová hvězda stále byla na vrcholu stromu, i když všechny ostatní vánoční ozdoby byly uloženy. Tomáš trval na tom, aby tam zůstala celý rok, jako neustálá připomínka, že nedokonalost je platná, že skutečná láska nepotřebuje filtry. Paní Helena rozkvetla. Vrátila se jí barva do tváří, začala se spontánně usmívat, znovu se cítila naživu. Začala navštěvovat skupinu ručních prací v sousedství, našla si přítelkyně, přinášela domů své výtvory s hrdostí. A Petra překvapivě si nestěžovala na nepořádek z materiálů. Petra pokračovala ve své cestě transformace. Nebyla to lineární cesta. Byly dny, kdy se vracela ke starým vzorcům, kdy hrozil návrat posedlosti dokonalostí. Ale teď tu bylo vědomí. A kdykoliv uklouzla, Tomáš nebo paní Helena jí jemně připomněli cestu, kterou se rozhodli jít společně. Jednou v noci, měsíce po těch transformačních Vánocích, měla Petra noční můru. Zdálo se jí, že je zpět v prázdném a dokonalém bytě, bez Tomáše, bez paní Heleny, bez nikoho. Jen ona a její miliony virtuálních sledujících, kteří ji skutečně neznali. Probudila se v panice a našla Tomáše vedle sebe. To je v pořádku, uklidnil ji. Byl to jen sen. Zdálo se mi, že jsem sama, přiznala. Zpátky v tom prázdném životě předtím. Nejsi sama a už nikdy nebudeš. Zvolila sis něco skutečného a my jsme tady s tebou. Petra otevřela dveře pokoje a uviděla rozsvícené světlo v kuchyni. Byla to paní Helena, která také nemohla spát a připravovala heřmánkový čaj. Petra tam šla. Udělala jste jeden i pro mě? Zeptala se. Paní Helena se usmála. Vždycky. Obě si sedli ke kuchyňskému stolu a pili čaj v pohodlném tichu. Nepotřebovali slova. Pouhá přítomnost druhé bez nepřátelství, bez napětí stačila. Tomáš, pozorující z dálky, cítil, že konečně našli cestu. Nebyla dokonalá, nikdy nebude, ale byla skutečná. A to stačilo. Měsíce plynuly dál. Život šel svým tempem s vrcholy a pády, radostmi a výzvami. Ale teď, uvnitř toho bytu na Vinohradech, bylo něco, co předtím neexistovalo. Byl tam domov. Byla tam rodina. Byla tam láska, která se nemusela předvádět pro kamery nebo schvalovat cizími lidmi na internetu. Paní Helena, která se kdysi cítila neviditelná a na odpis, teď věděla, že je viděna, milována, ceněna. Tomáš, který se ztratil v honbě za materiálním úspěchem, znovu našel to, co je skutečně důležité. A Petra, která si vybudovala celý život na zdání, pomalu objevovala krásu autenticity. Jednu obyčejnou neděli, když všichni tři společně připravovali oběd,
smáli se hloupým vtipům a dělali nepořádek v bezchybné kuchyni, se Tomáš rozhlédl a pomyslel si, tohle je úspěch, ne luxusní byt, ne čísla firmy, ne společenský status. Tohle. Tento jednoduchý okamžik skutečného spojení mezi lidmi, kterým na sobě záleží. Paní Helena, kořenící kuře, si broukala starou píseň z Vysočiny. Petra, krájící zeleninu naprosto křivě, se smála sama sobě bez rozpaků. Tomáš, připravující rýži, cítil hluboké uspokojení, které žádné peníze nemohly koupit. A v tom jednoduchém, obyčejném, naprosto nedokonalém okamžiku našli to, co tam vždy bylo, čekalo na objevení. Skutečnou lásku. Skutečný domov. Skutečný život. Bez filtrů, bez úprav, bez lží. Jen pravdu se všemi jejími nedokonalostmi a vší její krásou. Kartonová hvězda na vrcholu neviditelného stromu je pozorovala, tichý svědek transformace, kterou žádná fotka na Instagramu nikdy úplně nezachytí. Protože nejlepší příběhy, ty nejpravdivější, jsou ty, které se žijí daleko od kamer, v tichu obyčejných dnů, v malých, ale významných gestech, v lásce, která nepotřebuje publikum, aby existovala. A tak, v tom domě, který kdysi býval prázdnou výkladní skříní, nyní žila nedokonalá, ale skutečná rodina, budující vzpomínky, které žádný filtr nemohl vylepšit, protože už byly dokonalé přesně tak, jak byly. Konec příběhu, drazí posluchači. Doufáme, že se vás příběh paní Heleny, Tomáše a Petry dotkl. Pokud vás tato cesta transformace, lásky a nového začátku dojala, dejte nám like, přihlaste se k odběru a napište do komentářů, co vás nejvíce zasáhlo. Zažili jste něco podobného? Museli jste se naučit vážit si těch, na kterých skutečně záleží? Každý den přinášíme intenzivní příběhy jako tento, které odhalují nejhlubší stránky lidské duše a připomínají nám, že nikdy není pozdě se změnit, požádat o odpuštění, znovu vybudovat to, co bylo rozbito. Těšíme se na vás u dalšího dílu.